Tak ahoj kamarádi. Ahoj kamarádi, je tady třetí díl mého skvělého pořadu u vody s Jonášem a s Lukášem. Čus. Čau Lukášku, díky, že jsi na mě udělal čas. Jasný. Nikdo jiný než skvělý je Lukáš, leg fishing nožička z Tikaraso, mistr lehkých technik lovu okounů a podobné havětě. A já nevím, proč to jim dole, když jsi vyšší, ale to nevadí. Každopádně děkuju za pozvání. No a samozřejmě tuto epizodu najdete v celé délce, explicitně, bez cenzury a se všema propalama a nástrahama a místama na mým Hero Hero, tak tam určitě mrkněte. No a o čem my se dneska budeme bavit? To, o čem budeš jen chtít? Takže budeme pomlouvat masařky z Facebooku. To určitě, to můžeme. To každopádně, ne, nebudeme pomlouvat, budeme samozřejmě vysvětlovat. Proč to nedělat? Proč to nedělat a probereme hotspot letošní, na který se já poprvé přidám. No a samozřejmě celou tuto epizodu vám přináší Fishmax.cz. Ale ne, ona jako celkově ta starší generace strašně, ty jim něco se snažíš vysvětlit a oni jsou hned v ofenzivě a hned ti nadávají a jak jsi mladý a jak tomu nerozumíš a prostě. A to říkám jako ještě hezky, jo. Trošku pokrytecky bych řekl od nás vláčkařů kolikrát i, že prostě řekneme, tak si kapru odneste, kolik chcete. Ty kapři jsou tam prostě na to. Počkej. Tak čau Lukáši. To bylo schválně, ne? Takhle. Čau Lukáši. Ano. Čau Jonáši. Čau Jonáši. Jo, dobře, tak jo, pojď. Řekni to ještě víc, tak čau Lukáši. Čau Jonáši. Tak skvěle, děkuju za zeptání. Neviděli. Neviděli, no. Hezký. Dobře. Kámo, tak to je úvod. Krásná. To je úvod. A za ní nic nejde. Mám ti tam sejít? No, asi já nemám mokrou ruku. Já si ji takhle máčím vždycky. Já si namáčám. Chceš ho ukázat na kamerku? Chceme, tak první, to je první ryba, jak je zatím, jo? Jo. Tak je hlavně nepůjčit. Namočil jsem si ruku, jo. Aby nepíčovali tady dětci. Hele, má to přesně. Má to krásně nahulený. Krásně, ani nemá dostaženou držku, což se divím docela s tím tvým silným prutem. Tak jo, můžeš. Můžu ho pustit, tak já ho pustím takhle, jo? Hodně. Je! A je po něm. A je po něm. Mrtvej, vole. Minus jedna, vole. Že spadl z 2 cm, je mrtvej. Ne, dobrý, samozřejmě, on to přežil. Já jsem, co? My jsme na první nahoře dělali rybu. To bude divoký díl. Nějaký zahraničí neplánuješ někam zajet? Plánuju příští rok. Na co příští to vidíš? Rok máme Norsko domluvený. Fakt? Hasvágu. A s kým? Já, můj táta, ten to dostal k 50. A já? No, ono totiž takhle, já jsem byl první domluvený jakože jenom, že já a táta, potom, že teda kluci, aby jsme naplnili auto. Jací kluci? Kuba se Štěpánem. Jo. Aby jsme naplnili auto s tím, že potom chtěli ještě Jirka a pak chtěli ještě... Jako balon? Ne, Jirka známý kamarád. A pak chtěli ještě jeden kamarád, Michal. A teď se mi to začalo jako kurvit, protože jsem chtěl, aby jsme pro těch peněz... Už není tolik, co bývalo. No jasný. Takže jsem chtěl, aby to bylo za co nejnižší cenu, že jo, pro nás. A samozřejmě, když naplníš loď, naplníš auto všema čtyřma, tak prostě je to jako nejlepší. Navíc do toho si každý začal vymýšlet svoje termíny a na to jsem říkal, že nemám nervy. Takže jsem to utnul hned v zárodku a říkám, hele, jedeme prostě 4. Sorry. Příští rok se jeďte, jak chcete, nebo jakože potom, ale teď prostě jedeme 4. Takže to bych chtěl, nebo to jedeme určitě, to jedeme na začátku června, jedeme do středního Norska, jedeme do Hasvágu, k rybostrojovi. Co to je rybostroj? Ty nevíš, že je rybostroj. Nevím. Ty víš, hovno. Hele. Ano, to je pravda. Že proto no ne, ale je nutno říct, jakože já jsem na to ujetej, že jo. Proto bych je všechny znal. Musím dělat rozhovory s přáteli, abych se dozvídal nový věci, pevím hovno. Jak se mi to vždycky vyplatí? To je nějaký klučina od Ostravy nebo od Opavy, teď nechci kecat. Nebo z Olomouc? Nevím, Moravák nějaký. A právě má kemp ve středním Norsku. Tam průvodcuje a má nějaký spolupráce se Sportexem a tak. Já nevím přesně, jako kdyby tu jeho historii, jak to má. Každopádně, no, takže prostě táta na něho koukal.
Protože táta, můj táta je jako taky docela dobrý konzument, vole. Mm-hmm. Protože já třeba k tobě jsem se dostal jako přes tátu. Jo, a má už Hero Hero? Táta? Hmm? Hero Hero? Měl by asi, no. Napiš mu. Ne, tak víš co, jako už jenom aby viděl celou verzi s tebou, tak si ho musí zaplatit. A nebo mu to nazdílím. No to bys byl mrt, ale. Že ne, asi tě zruším do šlesti, co máš ode mě, vole. Ne, tak tam jde o to, že táta je jako počítačem nepolíbený, takže ne, ten je rád, že si to pustí na televizi, na YouTube. A doufám, že si to nepustí, protože teď jsem ho trošku pomluvil, vole. Takže... Jo tak. No jak musíš mu právě říct, aby to... Stačí jedně pošle číslo karty, já mu to zařídím. To je s tomu vůbec nějakou máš, si to nedrží máti, vůbec peníze všechno. Bacha, bacha. Jo, jo, piercing zadarmo. každopádně, no, takže táta je velký konzument jako kdyby YouTube, od té doby, co jsem začal já natáčet. Hmm. A právě jako kdyby ten rybostroj oni natáčí, právě jako Fish Machine, mají i značku oblečení českou. Aha. A jako rybářskou a má právě ten kemp a jezdí různě jako na výpravy, jako to čisto jako fakt jako takový... To je hustý. Přijde mi jako dokumentární videa, ale jako... To je český, jak jsem o tom neslyšel ještě. Yes. No, takže to bylo jako hlavně jako dárek pro tátu. Ne, že bych já tam nutně potřeboval jet nebo toho, ale fakt mm-hmm. je to jenom spojený s tím dárkem pro tátu. Tak. Takže to bych chtěl příští rok. No a... To manželka ještě neví, ale... Že tak chci taky bych... Hero Hero? Ano. No ale co bych určitě chtěl dát, tak bych chtěl dát s Adamem ty basy, co jste byli. A to já se zase přidám, jako... to bylo tak skvělý, že já pojedu znovu. Jo? Mm-hmm. Já bych si užil ten kajak fishing jako takovej, protože jsem z kajaku ještě nechytal. No jasný. A ti basy, to mě drtí, to je úplně, já koukám jako pořád na kluky, jako na americký. YouTubery, co jako chytají, a to je jako úplně nesmysl. Hmm. Technický chytání, krásný, jako kdyby ty ryby agresivní, jako asi není problém je nachytat, podle toho, co jste říkali. No, jako velký, ale jako zvětšit, velký, prostě no. Vyselektovat to. Přesně. A já to mám rád, prostě, jako 10 000 různých druhů nástrah, prostě. Je to super. 10 000 způsobů lovu a vlastně můžeš chytat na cokoliv. Jo. Že si můžeš zkusit všechno a na všechno ti berou. To jsem právě chtěl, že by bylo úplně skvělý si tam vzít i mušák a fakt jako jo. Loupat na mušák. To jsem dělal. Jo? Taky to bude v tom videu. A normálně ten Lukáš Cvrk Fishingu mě upletl 12-centimetrový streamery. A vole... Lukášovo smetí a udělal jsem na to několik basů a i celkem jako hezkých. Byl taky jako lehký pán, jak neumím jako chytat, ale prostě dělal jsem na to prostě 3-gramovou čeburašku, že jo? Ty jsi podházoval tím prutencem. Aha. Dobrý. Dost těžký na to, no, ale udělal jsem to. ale nesmíš tomu říkat fly fishing, vole, protože tam přijde týpek, vole, a vynadá ti, protože to, co provádíš ty, to rozhodně fly fishing není. To bylo streamrování. To bylo streaming. To, jako nemůžeš říct, vole, že dáš na mouchu čeburašku, vole, hodíš to, vole, muškařskou šňůrou, vole, a říkat tomu muškaření, vole. Není, to nejde, jo, nejde, to nemůžeš. to opravdu ne, vole. Ty skurvíš takovou královskou vole disciplínu, až se si s ním budeš chlubit na sociálních sítích. A jak se teda zatěžují streamery? Streamy jsou buď zatížený, anebo nemají zatížený. Jsou zatížený jako na ramínku háčku, olověným drátkem, aha. Jsou jako těžký, ale jako že by muškař jako zatěžoval streamery, to nedělá. Ne. On se nepotápil totiž vůbec. No ne, teď. To tak má být. Ne, tak některý streamy jsou zatížený a jsou hlavně z potápivýho materiálu, aha. Takže on pomalu jako propadne. Jo, no tak on nepropadával, jako on propadal jak pomalu, já jsem fakt potřeboval dostat do hloubky, protože ty basy byly zajetí v hloubce. Jako, je to úplně jedno, jo, ale jakože že to byla narážka na toho... Je na to ten komentář, na ten komentář, který tam přistál minule. Se posere, tak ještě mu tam, no, nalinkuju mu to pod ten koment, až to vydám. Napíšu mu, podívej se na 35. minutu, jak zatěžuju streamera, vole, a říkám tomu muškaření. To bylo taky na tom na Instagramu skvělý reelko, že... Poklepne z toho. O muškaření ne. A muška může být i streamer, který... A proč se tomu říká teda muška? Ne. Už nejsem, co? Musím stát tak někde tady. A ty si musíš posunout, že se dopředu, no.
se posunu dopředu. Já už jak jsem na to vytočený. Teď mám úplně tady plotínku, vole. Vyhřezlá plotínka, tyma. Hlavně na tom budeš mít sexy prdel, vole. Jo, tak to tak je normálně, to vždycky, vole, tady jako Pojď mi. Týpek to vzal jako pozvánku, tamhle vzadu koukám. Alexise, veď? No a co teda, takže bys ráda dal ty basy, pak pojedeš do toho Norska. Mm-hmm. Ty basy bych chtěl právě ještě před tím Norskem zkusit. Jo. Chtěl bych to fakt jako na to tření, na ten březen, duben. To se třou, jo? Já nejde, oni se třou. Já mám pocit, že to tak nějak je, no. Březen, duben, ale... Každopádně, já už mám jako, aj ten, jo, Honza Ostrčil chce jet, toho by se podle nějaký přidal, jako všichni zatím, co to viděli, tak chcou jet. A... Ty vole, už jsem myslel. A zase nějaký ten šutr. A já bych to udělal tak, že já bych tam chtěl třeba na 2 týdny, jakoby uklidně najít druhým autem. Mm. Třeba se naplnit 2 auta, že jo? Natáhnout si to. Co? Natáhnout si to. A, no a potom dát jako ještě třeba 6-5 dnů na moři jako chytání. Jo, takhle. Tyjo, mě to moře jako neláká. Mě ani jako na tom Norsku neláká ten vyloženě mořský rybolov, jako kdyby chytání těch halibutů nebo tohleto. Jo. Ale fakt jako ta lehká přívlač, nebo jako na norský poměry. Jo. Víš, i fjordy a to, a hrozně se mi líbí myšlenka, nebo pořádám si s myšlenkou toho, že my tam pojedeme autem, takže budeme mít vlastní dopravu, takže my můžeme potom vyjet i na ty alpský, ty, jak se jmenuje? Alpský? Ne, Siven. Siveny, no. No, Siveny, no, tam na jsou. Na Siveny, no. Tak tam bude i mořský pstruh, asi ne? Nebude. No, jako tam toho bude víc. Tam budou i potočáci klasický a lososy by tam mohly být určitě. Jako něco takového, jako věci potom ještě na nějakou řeku nebo něco. Jo. Že vyloženě, jako kdyby to moře nepotřebuju. Samozřejmě zkušenost, ale už jsme se o tom bavili několikrát a si říkám vždycky, mě víc dá nebo víc baví zkušenost, která je přenositelná do České republiky. Protože tady budu chytat jako kdyby pořád, jo. Tam pojedu jenom jako na výpravu nějakou. Já mám dilema, protože já chci strašně to. Já chci taky zase někam do zahraničí. A buď bych chtěl do té Bolivie na ty Golden Dorada, vole. No, ty jsou krásný, ale... A samozřejmě jako... tam rovnou dát potom i v té Jižní Americe jakoby moře. A nebo by mě... Na Peacock Bassy. No, A celkově jako i moře, jako by marlíni, roosterfish, mahy, tarponi, mečoni, všechno, tuňáci. Tak ono, tuňáky a mahy si můžeš jako odchytat v Chorvatsku. No, jako já vím, že jo, ale tam jsou prostě ty obrovský, vole, jako ryby úplně největší, třeba u té Kolumbie. No, a nebo jestli nedát... Jako ono i Holandsko, Německo, tady ty dostupný... Strašně bych chtěl Austrálii, kde Kevy, viděl jsi Kevy Fishing, co vy? Bavili jsme se tam stokrát, no, ale ještě jsem to neviděl. Brixy ho koukám, ale... No. Ale... Tak to je to stejný, takže bylo jako je to Austrálie a prostě prochytat Austrálii jako z... Yeah, mate! Jo! To by bylo boží, no. Ale a jsem tam, vole, počutem. Seš, no. Seš piči, takhle to nedělej. No, nebo tak. Hele, co jsem tady šlápl? Co to bylo? Do hovna. Ne? Normálně jsem rozšlápl po nějakému dili nějakou krmítko. Zfish. Ne, nečti to nahlas. Zfish. Stane se ze mě právě krmítka, našel jsem krmítko hustý. Ale tím, že jsem na něj šlápl. A nový úplně. Nevím, jestli ty jsi říkal, že tady ten revír za náma, že je mrtvý a zatím to vypadá, že je mrtvá berhunka a revír žije, vole. Otočíme se a jdeme házet vedle. Zapiš to a jdem. Tady ten díl musíme vydat, to je jako rybářský zatím neúspěšnější epizoda. První nula, pak jeden vokoun, dneska, vole, 5 vokounů. No a ty nemáš natočený, vole. Mám. Jsi měl odpustit kameru? Jo, s tebou mám tak... 2 jsme natočili a potom jednoho toho na první nához a 2 ne. Takže 3 tam jsou. A nebo takovou tvé jako Rakousko, Polsko. Yes. Já bych chtěl dát třeba to Slovinsko, jakoby no. No, ale Slovinsko jsou... Ano, tu Bosnu Hercegovinu. Víš, jak ti to psal? Slovinsko to je takový jako... Jo. Drom. Tyve, co tam u toho stojí? To je Vokiš, ne? Stojí tam něco? To je u toho mýho.
tam, je to tam dole, čumí, teď to tam vole. No, přišlo, že to vylítlo, víš, no, jako. Okay. Ne. Jsi tak, jak to nástraha, ale. Jo. Ale kontakt s rybou nějaký, vole. Kontakt tam byl. Ale ono zase na druhou stranu. Ještě nemám ani Česko jako procestovaný, jako chtěl bych zkusit jako Lipno, Nový Mlýny. Tak jasný, tak Česko to je jako... Ale na to je čas, jo. Je, no. To je prostě v pohodě. Na to je spousta času. Na to je právě spousta času a... A nebo respektive takhle, já to fakt budu mít jenom za odměny. Já už prostě s rodinou si nemůžu dovolit tamhle si vzít prostě... 2 týdny dovolený a vody do Jižní Ameriky vlastně. A pak jim říct, že nepojedete letos na dovolenou, protože tatínek potřebuje jedna doráda, vole. No, to já právě toho chci využít, že jako ještě furt tu rodinu nemám, víš, a můžu si dovolit ty prachy spát jenom do sebe. A to je další věc, co jsem chtěl zeptat, už mám téma ještě poslední, na posledních 10 minut. Ty máš belly boat? Ano. Já jsem letos jakoby, už jsem si plánoval, že budu jít dokonce tady chytat jako kaják a belly boat a nakonec jsem se ještě ani toho Adama jako zeptal, jestli mě tady jako něco se spučil, což bych mohl jako to vždycky udělat, dokud je čas. Belíčko, tak já taky nejsem žádný zkušený belly boatista, prostě já mám belíčko za pár kaček z dekáče, no, a je v pohodě, který jako je funguje. Jako naprosto funkční, jediný problém je to, že jsem vyžraný prase a prostě se to potápí, no, jako to je... Tak... Jako se svýma kilama bych potřeboval nějaký belly fakt jako kvalitnější. A Titanic bys potřeboval, vole, aby tě unesl. To ne, to by se potopil, no. Ale ty vole, já s mým štěstím bych vole i na Berounce našel ledovec, který by mě sundal, vole. Jo. Takže nějaký třeba od Zeku nebo od Blacketu, prostě fakt jako belly bouty dělaných do 150 kilo, prostě který, ale zase už to není takový. Třeba vaše Klaus, jestli ti to něco říká, klučina tady pro chyť a pust teď chytá, jo. Tak má belly, dělá na něm úpravy, má na něm motor, má tam zrcadlo motor, má tam sonar, má tam ploutve, jakože ty pádla tam má nebo vesla, prostě fakt to má vytuněný, jako fakt jako pěkný belly, že to už prostě než to rozmontuješ celý, dáš to prostě na tu vodu, tak ti to trvá hodinu a půl, než to všechno jako smontuješ. Místo toho prostě bys mohl mít, já nevím, nafukovací člun, tady takhle pustíš jako do pumpičky jako na nafukování automatický, mezi tím si nachystáš věci a ještě sedíš na suchu. A jako fakt už to člověk potom musí mít jako v srdci, že ho musí fakt bavit ten belly boat. Jasně, mě třeba strašně mrzí to, že vlastně ten belly, podle mě, je úplně nejlepší věc na takový střední pískovny, jakože... Ty pískovny jsou úplně nejlepší na to. Potřebuješ obchytávat kraje, ty rákosy na ty místa, kde se nedostaneš. Zároveň prostě nepotřebuješ kopat někde tamhle, protože my jak jezdili na ty slapy, že jo, z bellyboatu, tak se vždycky můžeš ukopat. Takže to ti na ty pískovny ale odpadává. Ale na beličko už se dělají i ty motorky? Motorky dělají, normálně tam můžeš mít elektromotor, jako no. Klasický. Nemusí to být jenom ten, co myslíš ty, ten nastrkávací. Tak to už potom můžeš mít člun, že jo. Prostě to, já si myslím, že právě by to mělo být takový to klasický, že si tam prostě zakopeš, fakt to používat na malý jezera, malý rybníky, prostě jenže to nemáš českou možnost, jo. Jako, já nevím, kde je, jako, jaká je historie belly boatu, kde se to vzalo, ale předpokládal bych, že to bylo ve Švédsku někde na ty jejich zarostlý, letninovatý malý jezera, prostě kde potřebovali, protože cestu měli někde 2 kiláky, potřebovali to protáhnout lesem, tak aby netahali loď, prostě, tak prostě si udělali tady ty nafukovačky. Jako. Jasně. Takhle si myslím, že by to mohlo nějak být jako ta historie vzniku. Jo? A to už potom jako to postrádáš, protože vlastně táhneš sebou 2 vesla, sonár, baterku na motor, to už prostě jako není ono podle mě. To už jako s bellyboatováním už to nemá úplně nic společného. Ale jako jede se v Česku Belly Bros Liga, chytají z toho prostě... Belly Bros? Belly Bros Liga. Hustý. Asi napíšu do Decathlonu. Jako, jestli si to chceš vyzkoušet, to já ti jako půjčím.
Já mám problém. Teď ho půjču klukovi jednomu na konci září a ten jede na Labskou přehradu. Nahoru, jak je Pec pod Sněžkou. Jo. Je to Pec pod Sněžkou? Nevím vůbec. Jak je Laben, Pramen Labe? Kde je Pramen? Neznám to tam, vůbec nevím. Nevíš. Tak tam je Labská přehrada, jsou tam pstruzy, siveni, lipani. Jo. A chytá se tam, je to jako soukromí, nebo no ne soukromí, jakože koup, nebo počkej, je to soukromí. Jo, ta Labská jako soukromí, ale normálně si koupíš v Praze v GTčku, anebo potom tam si koupíš povolenku a může se tam právě jako splavidla, takže byly ideální. Na jednu stranu si dáš mušku, na druhou stranu si dáš vláčku a jdeš. To je jako, fakt je to ideální, je to super. Hele, já si říkám, že bych to jako asi do tebe si půjčím a zkusím to ještě, dokud je relativní teplo, teď do konce září, jestli to vyjde ně. A dokonce jsem našel super revír u Pardubic, aha, kde je to přesně malá taková střední pískovna a čistá voda krásně, takže když tu rybu zdoláváš, tak tam prostě vidíš, ne, jak se ti ten odlesk dělá prostě pod vodou ty jo. 2 metry, prostě fakt je to krásné. A může se tam prostě chytat z lodě. Prosím? A může se tam chytat jako z lodě. Splavidla. Splavidla. Není definovaný, jestli byly, nebo loď, nebo člun. A jakoby a je v řádu někdy napsaný lodě, někdy plavidlo, nebo vždycky to je plavidlo? Plavidlo, vždycky je to plavidlo. Jo. Nebo vždycky je to plavidlo. Třeba je revír Baraba, kousek od Mělníku, a tam můžeš jenom z bellyboatu. Že vyloženě je napsaný, že bellyboat. Jo. Bez motoru. No a... Ty teda používáš teďka loď od toho, od Štěpy? Když jsi s ním samozřejmě. Když jsem s ním, jako mám dovolený si půjčit, ale nemám tažný. Takže jo, furt to... nemáš kouly. Mám. Jo? 2 dokonce, ale na autě ne. Na autě ne. No, ale jo, ta je teď pěkná. Kluci to předělali. Nechci říkat kompletně, dodělali jsme tam nějaký, jako kdyby... vedení, udělali jsme si tam jinak sezení, posunuli jsme. Máš tam velkou rybu hodně. Bobrovitánskou, ale kam. A nevytáhni ten špunt. Ty strom, jak debil. Že to je strom, že až kope skoro. Čeky. Ne. Pomůžu ti. Dívej, na něm ještě něco je vlastně na ní. OK. Tak jo. Čištění řeky proběhlo úspěšně. A to jako je pěkná bárka, no. Oni se jako rozhodli, že by chtěli jako to loď, ale je to už prostě, musíš to mě deskladovat, už by na tom chtělo dělat spoustu úprav, stojí to prostě raketu peněz. Musíš mít vozík v pořádku. Teď ne každý schoz prostě jako je možný kdekoliv. Jo, že prostě teďka jsem se bavil s kamarádem, který chce jít na Orlík chytat na týden na Otavský přítok. A říká, obvolal jsem asi 12 nebo 13 kempů, kde by mě mohli teoreticky nechat schodit loď. Ani jeden to neumožňuje. Říká, já vám dám za svoz, vám dám litr a potom za vývoz vám dám taky litr. Takže budete mít 2000 za týden, jenom že mě tam necháte projet. A oni, ne, to není možný. Kam, tak to je perfektní. Takže jako potom se srát ještě s tím prostě, kde to schodit a to, nevím, no. To už když loď, tak už mít u té přehrady i chatu a už si tam udělat i vlastní... Sjest. No jasně, no. Nejlépe. Ale jako na to Labi by se hodila, no. To je pravda. Tam se dá sít skoro všude. Máš skoro všude sjezdy. Já bohužel jako ve chvíli, kdybych měl jako dost času a... No a peněz, abych nemusel jako furt makat, tak by mě jako dalo smysl jako víc jako se trápit s tím chytáním z lodi a tak dál, no. Ale já prostě... Jsem vůbec rád teďka, že stíhám to jít jako si takto hodit ze břehu, že jo. Zase, když už to člověk má, je to něco jiného.
ze břehu jet. Ale ono, kolikrát třeba jdeme s klukama chytat ze břehu, říkám, proč jste nevzali loď? Protože se vám s tím nechce mrdat na tu chvilku na chytání. A já měl úplně stejný přístup u toho bellyboatu. Víš, že jsem to radši nefoukal, než abych to nafoukal, a pak jsem třeba hodinu a půl stál na břehu, přesně jak teď stojíme my, prostě hážeš, nic nepřijde, nemáš šanci nic změnit, jakoby. Tak je to potom na hovno, no. A no ten vlak už mě taky pěkně... Ten člověk, když to pak zautomatizuje, že jo, tak jsem viděl s tím tém, já jsem minulý rok s tím byl na lodi třeba 15krát a vole, jakoby ta loď byla zhozená za 15 minut. Jo, a ty kluci taky. Už taky jako úplně solidně prostě jako to udělají, ale já si myslím, že v jednom to už jako musíš dávat, jako že to není úplně z hroznýho. No, jasný. Ale nevím, no. Kolikrát si říkám, jako, že víc jako zamáknout na té přípravě, potom je lepší chytat hodinu a být fakt fully připraven, anebo ne, nebo než jakoby chytat prostě třeba tu hodinu a půl, ale prostě nemoc nic změnit. Hele kámo, tak čas nám utekl, vypršel. Bylo to rychle. Bylo to rychlý, udělali jsme ryby, tak díky moc a jdem to nějak uzavřít. OK. Tak díky moc kamarádi, že jste se dokoukali až do konce a já děkuji Lukášovi, že jsi na mě udělal čas. Není vůbec zač. Zase to zopakujeme, pokud to bude mít úspěch, napište určitě komentář, jak se vám epizoda líbila, a když tam bude dost komentářů, lajků, tak to prostě tak přidáme. Tak přidáme. Dáme znovu. A pokud chcete vidět tuto epizodu v celé délce, bez cenzury explicitně a se všema propalama, najdete ji na herohero.co/jonaseder. Díky moc a zase někdy. Úvody. Peace. Čus. Ale ne, ona jako celkově ta starší generace strašně, ty jim něco se snažíš vysvětlit a oni jsou hned v ofenzivě a hned ti nadávají a jak jsi mladý a jak tomu nerozumíš a prostě, a to říkám jako ještě hezky, jo. Trošku pokrytecky bych řekl od nás zvláčkařů kolikrát i, že prostě řekneme, tak si kaprů odneste kolik chcete, ty kapři jsou tam prostě na to. Ta mentalita je jako velice špatně nastavená u těch lidí, jako to jako ano. Oni tak v tomhle tom žili od malička, že jo, za Komančů se bralo to, co vole bylo. Ale je to i problém toho svazu, jo. Že prostě je zkostnatělej a nedokáže tohle to řešit. Starý lidi nezměníš, jediný, komu můžeme jako trošku změnit ten pohled na věc, jsou ti mladí, no. Tam je problém opravdu to, že ty někteří pánové prostě, nebudu říkat v jakých letech, prostě periodicky odnáší od vody každý den jednu, dvě ryby, pak to mrazákujou, dávají to po sousedech. Já si tady k tobě sednu, jo, říkám OK, sedněte, já stejně za chvilku jdu pryč. Vytáhne si, že jo, ten vezírek plný rybiček, hodí si ho do vody a říká, tady bylo candátů, to jsme každý den dva odnesli, každý, třeba v pěti jsme tu byli, teď už tu nic není. Říkám, no tak se divíte. Čím to asi bude? Ale říkám, nejsem tak jako zastánce toho chyťa pust jako ortodoxního.